Hezký den. Dnešní téma je krásné, protože bývá velmi časté ve vztazích. A sice. Chtěla bych se zeptat na obrácenou polaritu ve vztahu. Cítím, že můj muž má hodně ženské energie. Jeho otec nebyl moc přítomný, i když fyzicky byl součástí rodiny. A já jako žena mám mnoho mužské energie. V mé rodině byla máma velmi nevýrazná a důležitý byl otec. I když v mnohých oblastech mi velmi ublížil, mám ho raději než mámu. Chci mít věci pod kontrolou, o hodně věcech rozhoduji, organizuji, dětem určuji hranice. Můj muž má v sobě hodně něžnosti, laskavosti a čím víc to projevuje, tím je pro mě méně přitažlivý. Nepřitahuje mě a přitom ho mám opravdu velmi ráda a vážím si ho. Ale vnímám, že mi u něj chybí mužnost a u mě samotné zase ženskost a jemnost. Na naší rodině i vztahu mi velmi záleží a vidím v nás potenciál, ale nevím, jak se vymotat z této dynamiky ve vztahu a jak to komunikovat vůči manželovi. Tak téma takzvané obrácené polarity, co to znamená? Znamená to, že muž mívá víc ženských kvalit, žena víc mužských kvalit. Co to jsou ty kvality? Mezi ty ženské bychom mohli řadit plynutí, jemnost, něžnost, intuici. Patří sem i touha po zlepšování, touha po provázání, touha po vztahu, touha po plnosti, mnohosti. A zase na té mužské straně to bývá touha po svobodě, touha po klidu, struktura, řád, disciplína, racionalita. Tak to jsou takové typické maskulinní kvality. My máme mužské i ženské kvality, ať už jsme žena nebo muž, je to přirozené. Určitě to není žádná chyba, že jako ženy v sobě můžeme objevit, identifikovat strukturu, disciplínu, řád. Není chyba, když muž je intuitivní a empatický. Ale ty kvality jsou otázkou míry. A většinou, když máme ženské tělo, tak máme přirozenou tendenci být o něco víc v těch ženských kvalitách. A i ženy, které bývají velmi zorganizované, disciplinované a mají řád v životě, tak období, kdy toto trošku bere za své, je období těhotenství, porodu a pak, když máte malé děti. Protože to všechno jsou období, kdy se struktura, disciplína, řád, přesnost velmi těžko dodržuje. A kdy přestáváme mít takovou tu kontrolu nad svým tělem a kdy se potřebujeme odevzdat tomu, co si přeje tělo. Minimálně v období těhotenství a porodu. A tím chci říct, že to ženské tělo má dispozice k tomu, abychom jako ženy prožívali víc těch ženských kvalit a většinou je nám v tom přirozeně lépe, respektive když máme přemíru mužských kvalit, racionalita, analytika, disciplína, řád, struktura, když je toho moc, tak z toho můžeme být dříve vyčerpané fyzicky i psychicky, kdy můžeme identifikovat určitou tvrdost ve svém těle, ostrost, vyčerpání, napětí. No a naopak, když muž zastává až moc ženských kvalit, je velmi citlivý, velmi empatický, plyne, je tady a teď, cítí, tak to samozřejmě má mnoho výhod, tyto kvality, ale když je muž hodně v těch ženských kvalitách, tak se to často projeví i tak, že on pak nějakým způsobem postrádá smysl života, postrádá chuť do života, nemusí tam být takový ten drive, že vstanu, jdu něco dělat, ale naopak, tak já tu zůstanu, nic moc nemá význam. A tak to jsou ty stinné stránky, nebo ta druhá strana mince. Já o těch kvalitách mluvím proto, že v naší současné společnosti ty mužské a ženské kvality jsou velmi pomixované. A zatímco historicky jsme většinou žili v obdobích, kdy bylo velmi jasně vymezené, co dělají ženy, co dělají muži, kam chodí ženy, kam chodí muži, tak v současné době je to pomixované ve škole, v práci, v tom sociálním prostoru. Je spíš méně prostor, které jsou vyhrazeny ženám a mužům výhradně. Na většině prostor se mícháme. A
Jako ženy, ano, osvojili jsme si velmi dobře maskulinní kvality a muži zase ty femininní. Proč má muž femininní kvality? Jeden z důvodů je třeba i to, že při jeho výchově není tak přítomný otec, ať už fyzicky nebo psychicky, duševně, a on je vychováván, ten chlapec, maminkou, učitelkami. A takovej malej kluk je docela divoký ze své podstaty a bývá často na tu mámu i učitelky moc. Takže on se naučí být hodný, být jemnější, být citlivější, potlačit svou zdravou agresivitu. A tohle je tak často zastoupené téma, že tomu chlapci chybí mužský vzor, chybí mu tam někdo, kdo ho naučí pracovat s tou mužskou silou jeho, s tou dravostí, soupeřivostí, agresivitou, která je současně i důležitá, když víme, jak ji dobře používat, tak je pozitivní. Jo? A my ženy naopak jsme se tak naučili být velmi na výkon zaměřené, podávat ty výsledky nezávisle na tom, jak se cítíme. A v tomto kontextu bychom pak mohli mluvit i o takzvané opačné polaritě, kdy jako ženy zastáváme až moc mužských kvalit a muži až moc ženských. Ve vztazích se pak ale dobře přitáhneme i takto naopak. Já jako žena, která bych třeba byla vedoucí, ředitelka, manažerka, a tak bych si mohla vybrat muže, který je citlivý, masér, muzikant a dobře k sobě zapadáme. Pak jsou ale v životě chvíle, kdy to drhne, a ty chvíle často přichází s těhotenstvím, porodem, péčí o děti, a v podstatě ty životní situace nás pak mohou zvát, abychom se přepolarizovali zpět do svého jádra, protože tu naučenou polaritu můžeme chápat i jako takovou slupku. To znamená, že životní krize a chvíle, kdy to drhne, zejména ve vztazích, jsou často pozvánkou, abychom šli k té své původní podstatě a abychom jako ženy se například naučili víc odpočívat, pozvat víc uvolnění do života, víc pohody, víc měkkosti, víc jemnosti i víc zranitelnosti. A zase muž, jak může podpořit své mužské kvality tím, že do svého života vezme víc disciplíny, řádu, struktury. To, co tím chci říct, je nesmírně důležitá věc, protože polarita, respektive ty maskulinní a femininní kvality, oni nejsou jen vrozené. My pro ně máme určité dispozice, které se prohlubují v různých životních situacích, tak jako těhotenství ženu bere do ženskosti, i když by si přála být velmi na výsledek zaměřená a strukturovaná a disciplinovaná, tak to zkrátka nejde tak dost dobře. A nicméně ty mužské a ženské kvality jsou nejenom jak kdyby vrozené, v našem těle ukotvené, ale jsou podpořené i skrz aktivity, kterým se v našem životě věnujeme. Tím pádem já, když do svého života vezmu víc struktury a řádu, začnu být velmi disciplinovaná, všechno mám nalinkované, vím, v kolik hodin dělám toto a tamto a co budu jíst a kdy budu cvičit a kdy budu mít toto hotové a tamto hotové a dodržuju to, tak podporuji svou maskulinitu, nezávisle na tom, jestli jsem muž nebo žena. A naopak, když začnu být víc ve flow, uvolňuji se v lázních, chodím na masáže, tančím, a tak podporuji svou femininitu, nezávisle na tom, jestli mám mužské nebo ženské tělo. A to, co vám říkám, to nejsou žádné domněnky, to jsou fakta. A dokonce byla provedena vědecká studie, detaily, kdy a kde po mně nechtějte, ale pamatuju si to jádro. A když jako dáme ruce v bok, mě nevidíte, ale prostě založíme ruce v bok, tak nezávisle na tom, jestli jsme muž nebo žena, po 2 minutách nám naměří víc testosteronu. A naopak, když dostaneme do náruče miminko, nezávisle na tom, jestli jsme muž nebo žena, máme po několika minutách víc oxytocínu. A tím chci říct, že to, co děláme, podporuje naši mužskou nebo ženskou polaritu. A díky tomu my tu polaritu můžeme docela dobře regulovat. My můžeme posilovat své mužské a nebo ženské kvality. A ve vztahu, v partnerském vztahu je to takový tanec, protože my máme tendenci se doplňovat jako ten yin a yang, a řekněme, že si najdu partnera, který je velmi uvolněný, nechává všechno plynout, nechává všechno být, a tak velmi často jako žena začnu teda věci hlídat. Když vím, že on chodí pozdě, tak já budu hlídat čas.
Jo? A už vstupuju do mužské polarity, do mužských kvalit. A jak to tedy změnit? A pak teda ale se stane to, co mnoho žen zná. Budu naštvaná, budu napjatá. Bude mi blbě z toho, že to všechno hlídám a řídím a držím v rukách, protože ženám v tom není dobře, ženy jsou unavené. Jak z toho začarovaného kruhu ven? Já vždycky ženám říkám, prostě musíš začít pouštět. Udělej si seznam, za co všechno máš zodpovědnost, a pak si z toho seznamu vyber věci, které můžeš pustit a nezboří se svět. Jo? Takže jsou určité věci, které třeba nechceš pustit, protože nevím, nedůvěřuješ, že by si v nich byla zastupitelná, ale pak jsou věci, které můžeš pustit a když se nestanou, bude to nepříjemné, ale nezboří se svět. Jo? A tyto věci můžeš delegovat na svého muže, aby on to hlídal, aby on byl zodpovědný. A já vím, že některé ženy řeknou, no přece nemůžu, on je takový, on si to nezapamatuje, naší Aničku nevyzvedne ze školky, už se to stalo třikrát, jo, tak pokud nechceš, aby Anička nebyla vyzvednutá ze školky, teda byla vyzvednutá, tak třeba Aničku budeš vyzvedávat dál ty, ale pak najdeš jiné věci, u kterých strpíš, že se nestaly, a ty deleguješ na toho muže. A tím pádem on nese zodpovědnost. A tam je důležité nenaskočit tam, že honem, já to udělám a tak dále, jo, ale opravdu vytrvat. A ono to souvisí s tím, že my těm mužům dáváme zpět jejich sílu. A oni většinou začali ztrácet už jako děti, kdy všude zaskočila třeba maminka, všechno udělala, všechno zařídila a tak dále. A pak i my jako partnerky tam možná jsme až moc, jo. A my se můžeme stáhnout a opravdu nechat si jenom takové nezbytné minimum věcí. A většina žen by potřebovala zvolnit, většina žen by potřebovala pustit zodpovědnost, pustit to množství věcí, které hlídá, řídí, manažuje. A proto říkám, udělej si seznam, podívej se, co můžeš vypustit, soustřeď se na to nezbytné. A pak jedna velmi důležitá věc, podpoř ve svém životě radost a potěšení a uvolnění. Jo? To jsou klíčové kvality pro rozvíjení naší ženskosti a tyto kvality jsou zásadní pro to, aby nám bylo dobře v našem těle a v našem životě. A čím víc jako žena budeš uvolněná, spokojená, radostná, nejenom, že se budeš lépe cítit, ale bude se vedle tebe lépe cítit i tvůj muž, tvoje děti. A dokonce zaznamenáš u svého muže víc energie, víc chuti dělat věci, být zodpovědný. Jo, my si tím opravdu přeléváme ty polarity. A tím pádem, když ty jako žena uděláš ten krok zpátky a přestaneš nést tu zodpovědnost za tu spoustu věcí, a začneš se starat o svoji výživu, o svoji radost, o svoje uvolnění. A hold, něco pustíš. Hold se něco nestane, co bys jinak udělala. Ale tobě bude lépe. A když to uděláme, tak ale ta energie začne stoupat v tom tvém muži velmi často. A on ho to podpoří, že může vstoupit lépe do svojí síly a zodpovědnosti. Tam opravdu taková energetická dynamika. Ale nejprve jako žena potřebuješ vyklidit to pole. Jo? A podobně bych mohla mluvit i k muži. Pokud chceš, aby tvoje žena byla víc v pohodě, víc uvolněná, víc zářivá, víc spokojená, víc šťavnatá, víc sexy, víc a víc si stoupej do svojí síly. Jo? Ber na sebe zodpovědnost. Starej se o strukturu a řád. A vnesí do svého života, třeba tím, že budeš každé ráno chodit běhat. Jo? A tím, že budeš každé ráno chodit běhat, nebo dvakrát do týdne, to záleží na tobě, tak vnášíš strukturu a řád do své mysli, do svého těla, získáváš fyzickou sílu a to všechno podporuje tvou maskulinitu. A to je to, ta ingredience, která způsobí, že tvoje žena se vedle tebe lépe uvolní. A díky tomu bude klidnější, spokojenější a zářivější. Nečekej, že bude jednou provždy už úplně šťastná. Jo? Vždycky se najde něco, kolem čeho ta žena bude nervózní, něco bude vyčítat. Ale ve chvíli, kdy ty v sobě máš víc síly, tak ti to najednou už tolik nevadí.
najednou dokážeš třeba pochopit, aha, ona mi něco vyčítá, protože je nervózní z nějaké situace a nebudeš si to brát osobně. A třeba si řekneš, můžu s tím něco udělat? Jo, můžu. Tak jo, tak já to udělám. A nebudeš tam mít takový ty pocity divný, jako že nic jí není dobře, bla, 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 bla. Ale budeš mít určitý nadhled, odstup a sílu měnit věci. Tak to jsou některé z příkladů, jak můžete efektivně zacházet s polaritou ve vašem životě, jak si s ní můžete hrát, jak ji můžete měnit. A já vím, že to je velké téma v naší společnosti, protože jsme nenutně byli podpořeni v těch našich mužských a ženských kvalitách jako dívky, jako chlapci. A my se tématu polarity věnujeme jednak na retreatech pro páry, což je víkendový kurz, buď to naživo jako rezidenční kurz, anebo naživo přes Zoom jako online kurz. Najdete to téma také v kurzu Tajemství šťastného vztahu, což je online kurz s okamžitým přístupem, kam pak máte přístup na několik let. Toto téma najdete také na kurzu Láska a polarita. A teď možná zbystří ti, kdo už mě nějakou dobu sledují a znají, protože tenhle název možná slyšíte poprvé. Je to z brusu nový kurz, který poprvé otevíráme 10. až 14. srpna 2022. Takže kurz Polarita v době, kdy nahrávám toto video, je úplně čerstvě otevřen. A je to 5denní kurz, který jde hodně do hloubky, kde máme jako velké téma právě posílení polarity ve vztahu, co to znamená podpora živosti, radosti, vášně, lásky, vzájemné přitažlivosti. Polarita se totiž stará o to, že mezi námi teče energie, že jeden druhého přitahujeme, že jsme jeden pro druhého atraktivnější, že chceme být spolu, že máme hezké pocity, když jsme spolu a že mezi námi je i krásné milování a vášeň. A právě na podporu polarity je zaměřen tento kurz Láska a polarita a tam vás srdečně zvu. Je to rezidenční kurz, který bude probíhat na Váňově statku a je právě otevřen a pořádáme ho pouze jednou za rok, takže neváhejte s přihláškou, je vhodný jak pro absolventy retreatů pro páry, tak i pro ty, kteří na retreatu nebyli. Ta témata jsou trošku jiná, v něčem samozřejmě poznáte návaznosti, ale je to kurz, který je trošku jinak zaměřený, je tam hodně praxe, tak abyste ty věci nejenom pochopili, ale abyste je zažili ve svých tělech a byli je schopni integrovat do svých životů. Tím vás moc srdečně zvu a jinak samozřejmě využijte to, co už jsem říkala v tomto videu. Začněte s tím experimentovat, začněte to zkoumat rovnou. Nečekejte, až vám přijde nějaká další zpráva z nebes. Zkrátka s těmi informacemi, které máte už teď, zkuste s nimi začít pracovat, začněte integrovat do svého života, do svých vztahů. Budu i ráda, když toto video budete sdílet mezi další lidi. A těším se na viděnou, ať už tady takto přes video na mém Facebooku, na mém YouTube kanálu, a nebo při nějaké další příležitosti.